into the grave. Activision podle všeho nařídil omezit práce na Warcraft 3 Reforged a vypustit ho do světa ve stavu, v jakém nakonec vyšel. Kam jsem jenom zahrabala tu pochodeň? První díl série Dead Space dostane Next Gen Remake, ze kterého prý vývojáři odstraní zastaralé herní mechaniky a přidají modernější. Sice se začínáme bát, ale bohužel ne 4K nekromorfů. Those blood-soaked shores of Kalimdor, where sailors fought and died. Práce na některých hrách Activisionu a Blizzardu, včetně World of Warcraft, se údajně takřka zastavily. Může za to hromadný e-mail zaměstnancům od viceprezidentky společnosti, ve kterém bagatelizovala nedávnou žalobu kvůli sexuálnímu obtěžování žen na pracovišti. To rovnou mohla polít kanceláře benzínem a škrtnout zápalkou. Pirátská hra Skull and Bones po 8 letech vstoupila do alfa fáze vývoje. Co to znamená? Že v Ubisoftu opravdu hodně lidí šeredně podělalo opravdu hodně věcí. Tahle loď se stačila potopit ještě předtím, než vůbec vyplula. Battlefield 2042 představil svůj třetí herní mod, Battlefield Portal. A my jsme z něj nadšení? Jasně, je to EA, ale takhle velké pískoviště s takovým množstvím hraček se zkrátka neodmítá. Hele, já nechci být hnidopich, ale nebudou mít medici v tomhle fightu nefér výhodu, když se budou moc navzájem oživovat?